Já jsem Ludvík Pospíšil a mám hosta, je to herec Matouš Romo. Matouši, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. A začneme trojicí zjišťovacích otázek, stačí odpovědět ano, ne. Máte divadelní prázdniny? Ne. Máte rád horko? Ano. Zadal jste někdy svoje jméno do Google? Ano. Matouši, už víte, co budete dělat zítra? Vím. Zítra má premiéru film Ubal a Zmys, Radio Impuls jeho mediálním partnerem. Tam půjdete? My máme dneska předpremiéru, takže budeme dneska na předpremiéře. Aha, a proč vznikl tenhle film a proč na něj mám zajít? No, vznikl podle mě netradiční žánr, který tady není úplně běžný, protože nese podtitul gangsterská komedie a ten scénář je jak akční, dobrodružný, absurdní, humorný, tak to mě na tom nadchlo hned od prvního přečtení a věřím tomu, že ten film bude podobný. Není tam teda jako jediný hluchý místo a jediná chvilka oddechu. Myslím, že se diváci nebudou nudit rozhodně. Takže jste hned, když jste to četl, věděl, v tomhle chci hrát. Jo. Koho tam hrajete? Hraju tam postavu Mirečka, což je kluk stejně starý jako já. Se svým nejlepším kamarádem pěstuje trávu a prodává po malých kouscích pod pizzou, je to poslíček pici, rozváží pizzu a tím svým okolím je donucený se svým životem dělat něco jiného než jenom poslíčka pici, tak se rozhodne uspořádat největší kšeft svého života s tím svým kamarádem a prodat tu celou úrodu trávy za jeden večer. A strhne se lavina nečekaných událostí, dramatických, akčních a dostanou se i mezi podsvětí pražský. A ten film se odehrává za jednu jedinou noc v Praze. Na Žižkově. Mimo jiné i na Žižkově, ano. V anotaci se píše, komedie vypráví o bláznivé noční jízdě, v níž jde o velké peníze, podivný kšeft s balíkem trávy a o sekání malíčku. Co je to sekání malíčku? To je taková libůstka jistých kmotrů. A víc nechcete naznačit? Tak je to hodně o usekaných malíčcích, no. Já jsem naštěstí o žádnej nepřišel, ale ten malíček pomyslnej nám vždycky visel nad hlavama. V kině uvidíme víc. V kině uvidíte víc. Matouši, jakého diváka vy vidíte v kině? Kdo tam má přijít? Pro koho je ten film? Od 9 do 99 let, nebo by se to nějak omezil? No, já bych to nějak neomezoval osobně, protože si myslím, že ten žánr sám o sobě je pro kohokoliv. Není to úplně pro asi desetiletý nebo pro děti do 10, do 12 let, to asi úplně není. Takže doporučuji, aby tam šli od 12 třeba. No, sekání malíčku možná tak za trest by mohlo být i pro děti. No, to trošku hraničí. No. Matouši, epidemická opatření v České republice polevila. Chtělo by se říct aspoň na čas, i když doufáme, že už na pořád. Máte stejně práce jako jiné roky o prázdninách, nebo jí máte víc, nebo míň, musíte to dohnat? Já jí mám paradoxně víc. To léto, všechny divadla, jak byly zavřená, tak samozřejmě udělali program na léto a já jsem ve dvou letních scénách mimo to klasické divadlo, takže já v létě hraju opravdu skoro každý den. Máte aspoň volný víkend, ne? Ne. A ani ten víkend. To je dobře. Matouši, nevyhneme se tomu, musím se zeptat na comeback. Mm-hmm. Byl už rozhovor, kdy se vás na comeback neptali? Možná jeden, dva. Udělal vás tenhle sitcom, vděčíte mu za svou popularitu? Rozhodně asi to širší povědomí má na svým triku má comeback, to určitě. A čeho víc si ceníte? Úspěchu comebacku nebo tálie pro mladého činoherce? No, já to divadlo mám, je mému srdci přece jenom jako blíž, tak jenomže bude těžký si něčeho jako vážit víc, já si vážím obojí práce. Z comebacku se stal obrovský fenomén a je mi i potom teď smutno, po tom humoru a po té práci je to přece jenom přes 10 let, co už to neděláme a furt se to opakuje a furt je to v oběhu a je to oblíbený, tak to si myslím, že je skvělý úspěch. A Thálie si vážím možná o trošku víc, protože to bylo pro mladého činoherce do 33 let a bylo tam napsáno v tom průvodním dopise za dosavadní přínos českému divadlu. Takže to se hezky čte. To se hezky čte. Ale mě už je 35, tak už mi dva roky neplatí.
No, vy se mi asi díváte do otázek, já jsem přesně chtěl poznamenat, že už je to 10 let, co comeback, co se vysílá ten poslední díl. Čím to, že pořád běží v hlavním vysílacím čase? No, já myslím, že je to i tím žánrem sitcom, který je tady oblíbený, a vlastně my jsme poprvé jako comeback točili se vším všudy, i se Smíchama, a nebylo to sice s živým publikem jako v Americe, to by tady asi nikdy nefungovalo, ale ten žánr jsme od začátku do konce připravovali velmi poctivě, zkoušel se ten seriál, my jsme byli spolutvůrci částeční toho scénáře a myslím, že to je na tom, ta obrovská práce a úsilí těch lidí je na tom vidět, a proto je to i tak úspěšný. Matouši, vy se díváte na sitcomy, máte rád tenhle ten žánr? Mám, velmi. No a které sitcomy máte třeba nejradši? Tak můj jeden z nejoblíbenějších byl Jak jsem poznal vaši matku. To je prostě klasický takový vztahový sitcom a to mě bavilo hodně. Řekne vám ještě dneska někdo Lexo? No, spousta lidí. Dělá vám to radost nebo vás to zlobí? Dřív mě to zlobilo, už jsem se nad to povznesl. Matouši, v tématu se dnes ptáme posluchačů, jestli znají svoji krevní skupinu, jestli vědí, jakou mají krevní skupinu. Vy to víte? Ano. Víte to od kdy? Kdy se to zjistil? Ve škole nebo? Nám to maminka řekla, protože vystudovaná zdravotní sestra, tak nám to řekla velmi záhy. Takže my jsme podle mě už na táborech, kam jsme jezdili jako malí děti, věděli, jakou máme krevní skupinu. No a hodila se vám někdy tahle ta znalost? Hodila se vám někdy, že víte, jakou máte krevní skupinu? Teda to si teď úplně nepamatuju. Stal se mi úraz právě kolem 10 let na táboře, že jsem přišel o kus prstu a nevím, jestli jsem tam tu krevní skupinu říkal, ale byl jsem asi v takovém šoku, že se mi to vypařilo z hlavy. Já jsem zadal taky vaše jméno do Google, už jsem se vás na to dneska ptal, co vás lidi hledají nejčastěji, tak že bychom třeba usnadnili práci. Klidně. Výška? 172 cm. Přerostou vás vaše děti? Doufám, že ano. Sourozenci máte? Mám bratra. Stardance, byl jste druhý, šel byste do něj znovu? Ne. Proč ne? Já myslím, že se to nedá opakovat, ten zážitek. A za druhé to pro mě byly hodně velké nervy a vlastně už se moc v životě nechci jako nervovat. Každopádně druhé místo je fantastický výkon. No, krásný výsledek. Teď už to víte, že jste byl stříbrný. Kdybyste to měl dát znovu, kdyby se dneska rozhodoval, takže byste do toho šel znovu. Asi ne, se takhle zadařilo. Jako kdybych byl tím nepolíben a znova dostal na čisto tu nabídku, tak bych do toho asi rozhodně šel. Dubbing? Koho byste rád namluvil? Jo, tak to nevím. Nemám takovouhle jako touhu, že bych někoho vysloveně chtěl dabovat. Já si ujíždím na kreslených postavičkách, takže jakákoliv kreslená ujetá postavička, tak to budu vždycky velmi rád jako dabovat. Spíš než jako normální lidi. No. Jsou herci, kteří dabují tak často, že když je potom vidím ve vlastní roli, tak mám pocit, že někdo dabuje. Ne. To se u vás nestane? Ne, to si myslím, že se u mě nestane. Já zase nejsem takovej jako častý dabér. Pořád jdeme po tom Google, po tom, co lidé o vás nejčastěji hledají. Děti, máte 3? Ano, je to tak. Přijde další? Ne. Jste si jistý? Jsem. Děti, jména. Vaše děti mají neobvyklá jména? Ano. Je nejstarší je Natanael, pak je Mia a nejmladší je Liam. No, jak k tomu došlo? Kde je vybíral? Spíš vy nebo spíš vaše žena? Společně. My máme knížku, podle které jde i matrika, a tam jsme si vždycky zakroužkovali ty jména, která se nám líbí a souzní s námi. A vlastně všechny jsme takhle vybírali a vždycky jsme se dohodli a vždycky to bylo, jsou jejich ty jména prostě. To k ním patří úplně. Říká herec Matouš Ruml. Dnes máte předpremiéru, zítra premiéru filmu Ubal a zmys. Radio Impuls je mediálním partnerem filmu. Já vám přeju hodně štěstí. Ať se daří vám i filmu. Děkuju, že jste přišel. Já děkuju za pozvání. Naschledanou. Naschle.